Čau, vítejte u pořadu Na potítku, kterým vás provází David Jirsa. Jednotlivé epizody vám mohou pomoci v přípravě na maturitu z češtiny. Každý týden přibývá nový díl tohoto pořadu, takže můžete sledovat. Nové díly pořadu najdete zde, na YouTube, anebo potom přímo na stránkách pořadu Na potítku. Nově teďka spouštíme podcasty, což jsou krátké audiorozhovory, které najdete buď na YouTube, anebo potom na webu Na potítku v podobě podcastů. Takže nezapomeňte sledovat nové epizody a poslouchejte podcasty. Mějte se. Čau.